Další písnička se jmenuje American Idiot od Green Day. Je to punková, nepunková písnička. Ještě teda, to je opravdu jenom těch 4 akordech, takže můžeme začít, si myslím. Ale myslím si, že to bylo dobrý. Jsme to moc takovou písničku trénovali, hrajeme asi poprvé teď, takže další písničku, mám povídat ještě něco, já mám povídat něco o roku, tak budu povídat o tomhle roku. Tenhle rok 2014 myslím, že se podařilo. Sice dnes je sichravo, máme tady rozladěné kytary, které je potřeba přeladit na správný tón. A další písní potom se přijde jedna slečna, písnička nepřijde, ale slečna, která zpívá písničku a ona už si sama představí. Dobré odpoledne, já se jmenuji Kristýna a zaspívám vám taky takovou písničku. To ne takový nářez, ale takovou trošku pomalejší, je to spíš takový emotivní. Tak já vám řeknu něco zajímavého k tomu, protože potřebujeme nahrát čas z 2 důvodů, které stojí za mnou. Ta písnička se hraje drop dead, což znamená, že se vlastně přelazuje ta nejhlubší struna na kytaře i baskytaře. To vždycky dlouho trvá, než se to nachystá. Takže proto měla být Kristýnka nachystané povídání, ale ona není moc výřečná. Nejsem, no. Tak jsem jí do toho vlezla. Pardon.
Děkujeme.